Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na můj nejlepší bitu s VKKčkem od Buffu. A bude to fakt jako pěkná bitva, doporučuji dokoukat do konce. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Jak jsem říkal, bude to fakt pěkná bitva. S tím jsem nelhal, ovšem nebude tady jako předvedeno moc skillu. Myslím si, že tak takřka vůbec žádný. A o tom možná zajímavější je ta bitva, jak hrozně jednoduchý je dát hrozně velký damage s tím letím VK po bafu. Pravděpodobně, už všichni víte, co se s tím letím tankem stalo, dělal jsem videa na VK, dělal jsem streamy na VK, hru VK na streamech právě. Uh, všichni už musí vědět, jinak tady jsem obdivoval to růžový kamo z toho nedávního eventu, prostě za mě nejhezčí kamo ve hře asi, jakože ne, legendárka. No, prostě, tady ta bitva se odehrála jednoho krásného večera na streamu, nebo odpoledne, nevím už, kdy, myslím si, že jsem stovkoval to osmičkový VKčko. A zrovna se nějak umřel, tak jsem to prokládal tou desítkou. A, a jako tady ta bitva bude fakt jako memíček to VKčko po tom buffu prostě s, s, s těma tanksnama, hochu, hochu, to je prostě takový nesmysl. Hnedka tady na začátek, hnedka tady na začátek, <laughs> hnedka tady na začátek, uh, nám tady hra vy, uh, předvádí naprosto skvělej německý in, jako engineering, nebo spíš možná krásnou jako clown festu, je to, že, že jsem trefil prostě za jízdy za houfnicí, tohle je v podstatě houfnice to dělo pixel item na věž padémky takže nám ta bitva moc hezky začíná a dopředu se připravte na to, že tady bude docela hodně flameníčku flamení v chatu já sám hraju s chatem vyplym, to znamená, že já jsem v té bitvě vůbec nevěděl, že mě celý enemy team flamí a vlastně jsem se to dozvěděl až potom, když jsem se koukal na ten replay Uh, takže tady, Estovka, 100 kempíc. Ok, uh, ale reálně to není nic, nic jako uh, překvapivýho, to, to se děje poslední dobou úplně furt. Takže já tady do ní krásně dvě rány tank snama, uh, včetně toho prvního snapshotu, mám už 2000 damage na tři výstřely. To je v průměru nějakých kolik? Necelých 700? Nějakých 670 uh, na ránu, což je pěkný. A... Uh. Tady vidíte, že mám nabitý vykřičníček tady dole. Často se mě ptáte, a a jak poznám, že mám nabitý vykřičníček? Tady. tady. Je ikonka, která bliká. Mám nabitý vykřičníček. Mačkám hečko, vidím wafly. Puh. 3200 tisíce na 4 výstřely. A ta wafle teďka. A ta wafle začne za chviličku, za chviličku začne úplně, úplně... <laughs> jo, tak reálně ještě nedisuje mě. A no, to je jedno. Uh, jenom tak jako, počkám, sledujte ten chat, bude to docela vtipný. Uh, tady mi vyšla docela pěkná, neplně zaměřená rána. Uh, do té IS-8, IS-8 stoková, úplně zmatená. Fryer frajer anoním. <laughs> prostě, prostě, toxic polština, no. PSK. Estovka, uh, to je tam ta, kterou jsme potkali už <gled> na začátku. Já se tady dosa bavím nad tím chatem. A uh, teďka vlastně jediné, co potřebuju, tak je vždycky si nabít a dát tu ránu. Jako tipný je, že tenhle ten tank hrozně lidi neumí probít. A uh, já tam nevozím lepší HP, já tam vozím lepší armor. Uh, nevozím tam lepší HP, protože ty uh, v buffu přidan pytle s pískem udělají tu práci a tím pádem vy můžete buď mít skoro 3000 HPček, anebo nebo boostnout ten armor, což si myslím, že je u tohohle tanku jako rozhodně lepší cesta. A tím pádem prostě já, mě teďka zbývá jenom držet HPčka, nenechat se probít, to znamená vždycky najíždět uh, kolmo, vždycky kolmo s tímhletím tankem, žádný sidescrapování, nic, kolmo, rovně, prostě takhle, žádný, fakt Vždycky, vždycky rovně, vždycky moc, vždycky rovně. A Chuj taky vypiju, jak tu pedálku. No, tak. takže bitva se nám už jako chýlí ke konci, vypadá to v podstatě, no ne v podstatě, už to je vyhraný. Teď jde jenom o to si nastřílet nějaký damage. Matně si vybavuju... vykřičník zápal, čus, a 6140 damage. Matně si vybavuju, že touhle dobou, nebo možná ještě před uh, killem na toho Joha, někdo v chatu, protože tahle bitva byla hraná na streamu, někdo v chatu napsal 7000 bitva, nebo prostě napsal 7k inkami, něco takového. Pokud to vidíš, tak se připomeň v chatu, kdo, jako, tam ti, dám ti srdíčko. Uh, no a já jsem jako nějak ani nesledoval, kolik mám damage, prostě jako kecal jsem s chatem klasicky, uh, tady bude krásná ukázka, nechal jsem se bouncnout od té stovky, a říkám, hm, ten je moc použitej, toho nechci, Nabím tankstny a dávám si za, kolik to bylo, 700, 717, krásný ruhlík do IS-8. A tohletou dobu já už mám skoro 7000 damage uh, a zbývá pořád ještě Chieftain, který má 1700 a já jsem teď na něj viděl a neměl jsem nabito a pořád jsem měl ty tankstny. A ta, škoda, že jsem tady neměl nabito uh, dřív, uh, mohl bych dát jako moc spicy hečko. Každopádně dojel jsem si pro to čífa a tím hečkem ho popravím za těch 800. Takže výsledný damage 7655 a třeba tak jako fakt prostě nula skillu. Jenom jsem prostě jel a klikal jsem na tle. Ten tank VK je extrémně zábavný, jste schopni s ním extrémně pohoda. A víte, co je nejvtipnější? Já mám prostě tankistu Kempra. Já mám tankistu Kempra za tuhle tu bitvu. Takže jako, Řekl jsem si, že tady tu bitvu vám ukážu, že je relativně jako vtipná, asi a, a, a mohla by vás trošku pobavit takhle uh, při čtvrtečním večeru. Takže tak, uh, to, bylo, to by bylo VKK po bafu. Já si myslím, že moc kontentu s VKK už teďka nebude, že, jsem, uh, že jsme si to užili až dost. Byly videjka, byly streamy a uh, byla Techtrigline na VKK Stream, takže. Uh, desítku máme asi svouknutou. Pokud se povede nějaká hodně pěkná bitva na streamu, asi sem replay teda hodím, ale, ale jinak vám asi už nemám o VKčku co říct. Takže tak, doufám, že se vám tady ta bitva líbila, doufám, že se vám líbila hečkovaná. Všem VKčku doporučuju. Je to skvělý tank, už jste si s ním mega prdel. Uh, budu moc rád za každý palec nahoru, za každý odběr, pokud ještě neodebíráte. A moc krát vám děkuji za sledování. Budu se nás těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se měte moc pěkně a ahoj.